pátek 14. června začíná fotbalový svátek a já mám tady vedle sebe dva hosty, kteří s tím tak trošku mají co dočinění. Jirka Zahradník a Eda Rovenský. Jak to souvisí? Chlapci mají před sebou dva dresy, reprezentační dresy. No a abych to úplně zjednodušil, Eda s kapelou Highland jsou autoři fotbalové hymny, která se od zítřka začne na tom, na té slavnosti fotbalistů a všech fanoušků fotbalu používat. Edo, jak k tomu došlo? Povídej. Asi ta prvotní myšlenka byla taková, že s Petrem Urbánkem, což je můj kamarád a bývalý fotbalový manažer, a s Vaškem Tichým, což je zase kamarád Petra Urbánka, jsme si říkali, že by bylo fajn po tom šílenství, v dobrém slova smyslu, který tady vytvořili hokejisté, trošičku udělat něco pro to, aby jsme přitočili ten fokus na ten fotbal. Protože aby to nezapadlo. Přesně vlastně. Tak, jako evropský šampionát jednou za 4 roky a není to žádná samozřejmost. Je k tomu dlouhá kvalifikace, kterou naši naštěstí zvládli a najednou před námi je základní skupina. A kromě toho, že držíme pěsti, tak jsme si řekli, že pro to uděláme ještě něco navíc. A při té příležitosti, že by bylo dobré to spojit i s nějakou dobrou myšlenkou. A jelikož jsme v úzké spolupráci s Jirkou Zahradníkem, Dortem proti rakovině, tak jsme si řekli, že by to tak jako mohlo hezky navazovat. Hezky jsi to řekl. Já mám rád, když mám hosty, kteří za mě udělají kus práce, takže Jirka je uveden, děkuju. A Jiříčku, Dortem proti rakovině má kolem sebe spoustu krásných lidí, konec konců jezdíme za váma, jezdíme s váma, když se něco děje, takže jsme měli možnost si to užít. Tak jak to zase fungovalo ve vztahu k Edovi, ke kapele Highland a k tomuhle projektu? No tak s Edou vlastně my se známe od našeho festivalu Dortem Festu. Tam byl vlastně? Přesně tak, tam vystupovala kapela Highland na Vypichu, ano. A tam nějakým způsobem se z pořadatele festivalu a kapely, nebo kapelníka, se z nás stali tak jako víc přátelé, začali jsme si víc volat psát. A takže jsme se hodně v kontaktu, byli i na našem plesu, vystupovali v březnu. No a nedávno se stalo to, že někde kolem 8 večer mi zazvonil telefon v neděli a jeden říká, hele, prosím tě, my budeme natáčet hymnu fanouškovskou a klip, pojď si v tom zahrát, to za prvý. A za druhý, my tam máme od nadace fotbalových internacionálů dva dresy reprezentační, který bychom vám rádi věnovali, necháme podepsat a pomůžeme Dortem proti rakovině. Ano, jsou to tyhle dva. Takže slovo dalo slovo. My jsme si užili natáčení, protože já nefotbalista jsem natáčel fotbalové scény. Ano. A takže to za prvý a za druhý vzniknul z toho nádherný klip. A tady máme dva dresy, které půjdou do dražby. Takže to asi potom, až to bude aktuální, tak ty dáš vědět a my to zase proženeme teda mediálním prostorem, nebo už se to ví, jak se budou dražit? Už je to vypuštěný, my už jsme to vypustili tak nějak jakoby, nějakým způsobem se začátkem Eura, aby vlastně případně, oni jsou zarámovaní, ale případný výherce se může vzít vlastně jako na Euro a je to fandit do Hamburku. No a jak můžou teda ty dražit? Jak můžou dražit. Na Instagramu Dortem proti rakovině, tak tam jsou dezy nafocený a vlastně jsou tři. My tady máme dva, třetí je replika a vlastně napíšou číslo dresu a částku. Přihazuje se standardní na dražba. Instagramu. Tak. A v neděli jsme si řekli, že to v 6 hodin uzavřeme. Jo, tak to je fofr teda, no. No, dali jsme tomu týden. Jasný. Jo, a v neděli to uzavřeme. A samozřejmě ten nejvyšší příhoz vyhrává vždycky ten daný dres. Ne všechny tři, ale vždycky ten daný. No tak jasně, takže teď mají lidi vlastně krásnou výzvu, protože Euro začíná, dresy jsou tady.
kdo si chce udělat vejlet v nějakým luxusním ohozu, tak tam přihodí a může se zadařit. To je hezký počin. Vrátíme se k té hymně. My to teda samozřejmě na závěr našim divákům předvedeme v plné parádě. Máme to tady, takže budou mít možnost si to užít a vidět to. Takhle, já vím, že jste to točili, jo. Ale my máme s Jirkou jeden problém. On vždycky zapomene, že jsme 2 hodiny cesty od Prahy a zavolá a říká, budeme něco dělat. Nechceš přijet? Já říkám, jasně, ale mám to 2 hodiny a mám tady spoustu jiných prac. Že my jsme se tam tehdy nedostali. Ale to by mě zajímalo, jak to proběhlo, protože když jsem viděl ten klip, tak to musela být, ale velká prča. Myslím si, že to proběhlo daleko líp, než já jsem doufal, protože u těchto těch akcí člověk nikdy neví, co všechno nevíde, slušně řečeno. Mm-hmm. A já jsem vlastně celý ten týden předtím si jenom říkal, tak aby vyšlo počasí, aby jsme měli dostatek těch internacionálů, protože oni taky cestují po celé Evropě, je spousta různých společenských akcí, a před tím Eurem je spousta různých pořadů. Takže třeba Tonda Panenka, který tam původně měl taky být, tak ten den točil něco někde jinde a bohužel nestíhal přijest. A měli jsme velký štěstí, že z Itálie dorazil Tomáš Skuhravý, který teda nedorazil kvůli videoklipu, byť by to bylo super, kdybych to tak mohl říkat. A jel na nějaký předoperační vyšetření a sešlo se to tak, že akorát vlastně v půli toho natáčení jako ta velká megahvězda přišel a celý ten scénář vlastně rozhodl takovým způsobem, že a to asi nechám až na ten video. Jasný. A já bych to řekl, jak to bylo, že on přijel a k tomu přidal to vyšetření, jasný, jako jel na ten film. No a já jsem tam viděl celou řadu známých obličejů, jak fotbalistů, tak tam byli i nějaký lidi ze show businessu a tak dále. Že? Trošku přeháníte, kluci, vyprávejte, to je dobrý. Muzikanti, jako herci, je to docela paradox, když Jirka říkal, že on je nefotbalista. Já teda se historicky za fotbalistu považuji, protože jsem nějakých 10 let hrával za Velkou Bíteš, tehdy ještě FC Spartak Velká Bíteš, dneska FC PBS, dokonce tam mám ten dres toho mýho mateřského klubu na sobě. A tehdy z důvodu zdravotních jsem kariéru ukončil a přišel jsem na kariéru muzikanta. Ale je dost nezvyklý jako tato kombinace. Tak. Ono to má asi jako všechno svoje, ale zajímavý to, že já jak jsem byl kapitánem toho fotbalového týmu, tak dneska jsem vlastně kapitánem toho muzikantského týmu a ty principy, které fungovaly v těch mládežnických kategoriích dneska, tak trošku fungují v tom týmu pořád. Jasně, všude stejný, v kapele taky není žádná demokracie, jinak je v tom bordel, že to, takhle to prostě je. No počkej, a ty jsi to tak jako smáznul, muzikanti, herci, no jasně, tak jasně, že tam byly tyhle profese, ale trošku jako hoďte tam nějaký menka, ať ty lidi navnadíme, když jim to budeme pouštět. Třeba kluci z Opět a Radeček, Tomino a Ondra Polákovi, Civilní obrana, Vítězové anděla, Bioskot, kluci z NAD, Aneta ze Sputniku a přemýšlím, na koho jsem ještě. Zapomněl jsem na Kubu Smolíka, který vlastně byl taky poměrně hodně důležitou postavou v tom videoklipu a moc děkujeme, že se účastnil. A vlastně všichni ti, kteří tam na tom trávníku byli, tak dělali maximum pro to, jednak aby se ten videoklip povedl a za druhý, aby jsme se to užili, což nebývá úplně vždy zvykem, protože asi sám to znáš, že jedna věc je to, co kolikrát se děje před kamerou a druhá věc je to, co se děje v zákulisí. Uh-huh. A tady musím říct, že ti lidi fungovali tak, jako kdyby ta kamera tam byla celou dobu non-stop a všichni byli neuvěřitelně přátelští a nápomocní a my jsme vlastně udělali i takový punkový nahrávací studio. A točilo se to u Vládi Šmecera v Dolních Chabrech na fotbalovém hřišti, kousek vlastně od Edenu. A v té jedné větší šatně jsme udělali nahrávací studio, kde můj kamarád, kolega z kapely Highland Kuba Moulis přitáhl svoje nahrávací studio do té šatny. A ty se tomu směš, ale v tom songu
ten vokál šampione, šampione se nahrával normálně. V té holý šatně. V té holý šatně. Takže ono to tam má vlastně ten efekt tý... Myslím, že Kuba zavařil aparát, aby z toho udělal zvuk, protože si umím představit, jak to muselo v té holý šatně ten velký sbor znít, ale jako pecka, za mě úžasný, musím říct, že z toho klipu ta pohoda tam cáká. Kolik jste tam měli lidí, tam muselo být teda docela jako zdatně narváno. To byl velký kompars. No a herci. Popravdě, já si myslím, že tím, že to bylo od dopoledních hodin v pracovní týden, tak my jsme to docela vychytali, takže nás tam bylo tak akorát a asi dohromady si myslím, že těch 25. To vypadalo větší. Tam bylo a my jsme pak ještě dotáčeli v sobotu, myslím, scénu na FC Vysočina, protože FC Vysočina je jihlavský druholigový tým a Highland je Vysočina. Ano. Tak se to tak krásně promluvilo, dokonce oni mají i fanklub, který se jmenuje Highland Fans a my máme zase Highland Family, a náš fanklub, takže se to tam dalo dohromady a to je vlastně ta druhá dějová linie, která tam probíhala. Plus do toho jsou samozřejmě stříženy ty legendární záběry z těch fotbalových účastí naší reprezentace z předchozích ročníků, takže je tam gól Karla Poborského, je tam z posledního Eura gól Patrika Šika a spousta dalších. A myslím si, že v celistvosti se podařilo to, co my jsme měli v nějakém tom storyboardu a v tom scénáři napsaný. A až ve výsledku, když jsme to stříhali, tak jsem si říkal, že takových věcí jako se fakt mohlo neočekávaně nějak pokazit, ale v výsledku to všechno klaplo a já jsem dneska hrdý jednak na ten tým a i na všechny ty ostatní, kteří nám tady k tomuhle tomu pomohli. No já doufám teda, že se z toho stane opravdu masivně zpívaná hymna Chytlavý, to je teda úplně neuvěřitelně, až jako nezdravě, jak jsem to tam poslouchal, tak mě tíkaly nožičky. Jirko, prosím tě, když už teda to máme takhle propojený, co čeká tu tvoji úžasnou platformu, co nového do ten proti rakovině, rozhled novinky? No my jsme se rozhodli letošní léto strávit po festivalech, takže teď jsme byli třeba na Otvíráku 4 dny. Jsem se lekl, že jsme se rozhodli tohle léto zavřít. Ne, ne, to ne. Tak to je hezký, ano. Ne, takže jezdíme teďka festivaly, no. Což vlastně zase si je propojený je trošku s Edou. Se můžete potkávat. Ano. Přesně tak, protože... Pořád kalbičky. To ne, my jsme hrozně hodný. Já vím. Pak je ta hezká v Operníkový chalupce. A každopádně určitě 13. července tak ve Valticích kapela Highland má svůj největší koncert. Je to tak? A... Umíš si to vybrat, prostě ráj vína, že jo, Valtice, to je dobrý. No, ale když jsme tady jako v Jižní Čechách, tak my hrajeme i... v srpnu, teď nevím, myslím si někde okolo toho 14. srpna v Kaplici. Ale nepovíde, kde? Na náměstí v rámci místních slavností, takže myslím si, že tam s náma teď jsou sápa. Uhodil hřebík na hlavičku, že teď všichni ožili samozřejmě, kdo na nás koukají a už si to napíšou, doufám, že jsme se nespletli v datumu, ale snad to bude v pořádku. Koukněte se na jejich stránky, tam to je a jasně. Já se tam moc těším, protože... Nebo na stránkách vašich to bude určitě taky, jo, ne, na Highlandu to bude... Přesně tak. Takže to budeš v Kaplici asi teda, jestli jezdíš ty festivaly. No to ještě nevím. Ne, tady tam... taky můžeme mít ráj vína, jako kdyby tě to tak motivovalo, že budeš do Valtice. To jo, to taky. Jo. Ale my jsme teď opravdu jako kromě hudebních, tak food festivaly. Nechali jsme si udělat krásný stánek, nepřehlídnutelný, růžovo-žlutý. Měli jsme ho i na natáčení klipu. A... prodáváme dortíky, kavčo. A propo dortíky, ty jsi říkal, že Pepa Rataj, náš společný kamarád a náš parťák v našem novém filmu Za bolevákem je Amerika, ti prý něco namaloval, že budou nějaký sežerte si svého Rataje. Jo, to úplně ne takhle, ale společně s Pepou Ratajem, tak vlastně, protože máme od něj dva obrazy, které budou v dražbě a tak nějak tu spolupráci prohlubujeme, tak jsme se domluvili na tom, že uděláme dorty designed by Pepa Rataj a máme tam momentálně asi 100 různých motivů, které vlastně půjdou do jedlýho tisku.
a ty se budou dávat na dorty a to bude zakomponovaný v tom dortu. Takže vlastně kdo si bude chtít pořídit kousek umění od Pepy Raté a zároveň dort, no teď tak. Říkám se, že si své vrátě, koupíš si prostě krásný obraz, někdo za to dá 200 tisíc, ty si to koupíš na dortu a zblajzneš to, to je dokonalá kombinace. Tak, je to na jedném tisku. Opulentní papáníčko. Chlapci, moc hezký, že jste přijeli z Prahy z dálky, ještě furt nemáme tu dálnici, ale už brzy bude, za chvilku se bude u nás jíždět z dálnice až přímo ke studiu, což je super, ale v každém případě moc děkuji. Popřeju vám, aby na tyhle tři krásný věci, které jste vymysleli, byla co nejlepší odezva, protože to jde na dobrou věc. Milí diváci, kdybyste chtěli takovýhle skvělý dres, tak se nezapomeňte podívat, dáme teď pod nás ty webové stránky, ale instagramové stránky, kde si můžete zadražit na dres. Pardon. Když budete mít čas v půlce srpna, nezapomeňte se přijít podívat na kapelu Highland, která bude v Kaplici. Samozřejmě se nezapomeňte koukat na naší televizi. Tady pod náma jsou naše sociální sítě, kde kdybyste to nachytli od začátku, tak si to můžete zase pustit tam zpátky, jak vám to bude vyhovovat. A já se budu těšit, chlapci, že se zase někde potkáme. Jirka Zahradník s dresem za dortem proti rakovině. Eda Rovenský za kapelu Highland taky s dresem. No a to bylo všechno. Mějte se hezky. Ahoj. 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 Nesmyslem, hodiny s míčem pro někoho, možná o něčem. To je ta vášeň jako pro koka na dělíček. Sport, který miluješ, nemůže být ten koníček. Nohy mám umlácený, tak trochu do O. Rameno drží silou vůle, jinak v poho. A když kráčím po ulici, musím kopat kámen nohou. V hlavě návratné dvě dan na baráž v Oslo. Nesmí se divět, každý z nás na něčem odrost. A je jen málo hobby, co ti dávaj volnost. Jako v ruce mám mic, na nohách boty Nike. I když jsem pořád jen like, taky jsem táhl místní dorost. To dávám tomu sportu jasný palec. Když jsem vykopal kraj, volně zakopal prales. Jedno jestli hraješ ligu nebo střídáš za svou náves. Oba asi tuhle vášeň, kámo, známe. Zapínám televizi, vidím dresy české. Ať už Rebre, AC, FC, FK, SK. Jedno co kupeme dnes, hlavně ať kupeme zítra. Aby člověk se měl zase na co dívat. Přihrát si celé góly, emoce a křivda. Každý nový zápas na hřiště je výzva. Nejde o to, co kdo získá přáteláka nebo mistra, kdo neskáče, není Čech, musíme vyhrát. Je to vášeň, lítání za kulatým nesmyslem. Hodiny s míčem pro někoho, možná o ničem. Vášeň, jako pro Spartana Letná. Euro je tady, fotbal zase je sportita. Je to vášeň, lítání za kulatým nesmyslem. Hodiny s míčem pro někoho, možná o ničem. Vášeň, jako pro slavistu Eden. Euro je tady, takže neváhej a jeden. Píská, rozehrajeme na lejnu. Zpracovat to, centrovat, dostat tělo do laufu. A když jsem u autu, tak hodit míč za obranu. Pak rychle dozadu a za chvíli zas na bránu. Golmany venku musíš pokusit se lobnout. Jak tenkrát Poborský máš kolem sebe volno. Už se jen díváš, jak se snáší míč pod břevno. Vedeme 1-0, oči se lesknou. Asi to nepochopíš, pokud si kdy nekopal. Fotbal je energie, kolektiv a jednota. A je to jistota, když nedovolíš vyrovnat. Že si to ještě večer v klidu v hlavě vychutnáš. Jurasek, Tomáš, Lůček, nový repre dresy. Góly, co dává Patrik Šik, soupeře děsí. A pořád z nohy na nohu měsíc co měsíc. Fotbal je vášeň, věřím, že už tomu věříš. Je tisíc argumentů, co hrajou proti. A tisíc lidí, kteří za tím sportem stojí. Taky mě sere simulace, i když nedotkl se nohy. Ale i tak budu zítra s míčem zlobit. Je to vášeň, lítání za kulatým nesmyslem. Hodiny s míčem pro někoho, možná o ničem. Vášeň, jako pro Brňáka zbrojovka. Euro je tady, repre čeká další bojovka. Vášeň, lítání za kulatým nesmyslem. Hodiny s míčem pro někoho, možná o ničem. Vášeň, jako Baník pro Chachara. Letošní euro sleduje i tvoje stará. Je to vášeň, lítání za kulatým nesmyslem. Hodiny s míčem pro někoho, možná o ničem. Vášeň, jako v Olomouci Sigma. Euro je tady, tak ho sleduj mezi lidma. Je to vášeň, lítání za kulatým nesmyslem. Hodiny s míčem pro někoho, možná o ničem. Vášeň, jako v Plzni Viktorie. Po 4 letech zase národ eurem žije.